před sebou pana Jiřího Hlouška, hlavního organizátora výstavy Lilií v Rakovníku. Já bych vás napřed všechny rád pozval na 32. výstavu Lilií v Rakovníku. Letos i přes víceméně nepřízeň počasí se nám ji podařilo velice dobře obsadit zajímavými exponáty. Přijeli i z Moravy vystavovatelé, takže je tady vlastně zastoupená celá republika. Ještě bych chtěl poděkovat sponzorům výstavy, což je Městský úřad v Rakovníku a firma Procter & Gamble, který nám již několik let poskytuje sponzorské dary. Se jmenuji Vratislav Novák a jsem předseda organizace pěstitelů lilií Martagon a rád bych vám ukázal na naší výstavě takový ty skvosty, které se tady sešly. Takže jeden z prvních poslala Eva Kudrnáčová z Náchoda. Je to velká kytice, 7 mladých druhá Fusion a je na ní vidět, že má v sobě krev botanické lilie americké pardalíny. Další taková perlička, která je k vidění na naší výstavě, tak mezi nás letos přijel přítel Miloslav Plach, který je vlastně po Jirkovi Hlouškovi jedním z našich nejvýznamnějších pěstitelů lilií a on se specializuje na tyto trubkovité lilie. A je zde ukázka jeho semenáčů a tady bych vám rád ukázal na prostředku zajímavou. Jeho semenáče popsaný 2003 a jsou to sourozenci, je tam stejné číslo a je vidět vlastně, že je to z jednoho křížení sourozenec. Tady ten má výraznější oranžovou barvu, ale tady je tam nahloučené květenství a tady je zase lepší květenství, ta barva je o něco slabší, ale výborné vypěstované odrůdy lilí, které čekají potom od něj na registraci a pojmenování. No i další ukázky. Opět semenáč Miloslav Plach. No a úplně největší lilie se sešly kli umělníka, přivezla paní Jindra Halašová. Orient Petty, takzvané, uvádějí je v katalozích prodejci jako stromové lilie, vyrůstají do 2 metrů výšky, tak tady je odrůda Friso a tam odrůda Lever Freman. Doslova obří lilie. Tyto lilie na záhonech kvetou třeba 3 neděle podle počasí, když není teplo, protože mají tu výhodu, že
vytvářejí primární poupata, potom sekundární i terciální. A tím, jak je pyramidální květenství, tak postupně vykvétají lilie od spoda nahoru a opravdu vydrží na zahradě kvést třeba 3 neděle. Tak dnes se jedná již o 32. výstavu rakovníků, kterou vlastně pořádá organizace, ale převážně se o ní starají manželé Hloškovi zde z rakovníka a oni také dodávají, dá se říci, největší počet květů na tuto výstavu. Tak říkám, jak jsem jim říkal, přítel Hloušek, významný náš pěstitel lilí, který dopěstoval, dá se říci, celou řadu úžasných semenáčů skřížení a má i své odrůdy teda pojmenovány. Ale ještě jednu ukázku bych prosím tady. Je to sice drobná lilie, ale je to Peggy North, je to z takzvaných nortových hybridů. On se specializoval na tyto asijské turbánkovité lilie. Tato něžná lilie, dá se říci, je to skvost na naší výstavě.